Čau, sleduješ páteční News from the Streets. Tohle je Homing, Pepík, For Geek. Superhra Red Dead Redemption 2 měla vyjít teďka na jaře, bohužel se tak nestane. Znovu to posunuli, ale má to i dobrou zprávu a to je ta, že už máme oficiální release date a to je 26.10. Tam dej prosím tě střelu, jo? Ne. Online service. The service will be required for online multiplayer on the Switch and it'll also offer a classic game selection with Super Mario Bros. 3 and Balloon Fighter serving as examples and special eShop deal. Najväčšia bomba pre všetkých wannabe sneakerheadov bola predstavená. Keď si nechceš zničiť svoje biele Air Forcey, môžeš si kúpiť tieto shoe protektory, ktoré vyzerajú jak nejaké extra sandále. Keď si Čech, tak sa vôbec nečuduj, že sa ti to ľúbi, pretože to je troška upgrade, kedy už si nedáš iba ponožky do sandále a rovno celú botu. Damn! V naší nepravidelné sérii viděli jste, že se dnes dozvíte, jak je Lil Uzi skudovně dobrý bubeník. Kreativní seskupení umělců ARK, tedy A2TVGE, vysvětlují, jak natáčeli a hlavně editovali videoklip pro A$AP Ferga Plain Jane. His crew gave me the phone call to this guy. That's RRD Blocks. He's real famous for doing wheelies on Instagram and social media. So he's like a real biker. Anytime he says anything about bikes, his social media rings. He made a call to him, then everybody pulled up on the bike. Okay, ride with the gang. We ride with them things. Už za 11 dní, 13.2. vyjde najväčšia česká hra ever. Kingdom Come Deliverance. Pracuje na nej Dan Vavra, čo je vlastne vedúci týmu Mafie jednotky a z časti aj Mafie dvojky. Hra bude s českými titulkami, bohužiaľ nedostaneme český dubbing, čo je veľká škoda, pretože sa to celé odohráva v Čechách, v Prahe a tak ďalej, ale akože dosť rokov dozadu, ale je to super. Potrebujeme to hrať, potrebujeme český dubbing. I never want to forget this. The time has come for those whore sons to pay for what they did to us. Run back to mama, boy! Drakeova reakce, když se na jeho stream připojil DJ Academics, byla úplně skvělá. Nadšení asi nebyl. I could be on the shade room for a lot of things. Drake said no. You took your shot and it's all good. That's right. Is it bad? I wasn't asking for his number. I wasn't asking the smash. Hi Beach, už má venku konečně videoklip a je to prostě cool, je to popiči, Asian Doll tam dává nakládačky jak nikdy, ale kdyby neudělala ten cover na Gamou, tak by to bylo tisíckrát lepší, tím si to pokazila. Na YouTube sa objavil ďalší jackpotov track, tentokrát je to emotívny astronaut na produkcii Free Dope a Decky Beats, ktorý sa postaral aj o vizuál. A když teď selžeš, baby, když teď selžeš, baby, tak spadnu, baby, tak umřu, baby, vidím v očích ten výbuch, pod nohama mám kráter, ve kterým ležím ja, a zbytek mých přátel, nikdy jsem se nenaučil ztrácet, všechno, co jsem měl, furt vidím práce. Samsung Galaxy S9 ještě není oficiálně představená, ale Liu už rozbaluje jejího fejkovýho brášku. S9 fake. Je to zajímavý a prý to takhle bude vypadat. Reasonably high quality? Feels heavy enough. The thinking at this moment is that the fingerprint scanner is going to move to this location here. There was a lot of criticism about the placement on the S8, S8 Plus, because it was placed next to the camera and it was the same shape. Milionári z kanálov! Amida a Tao posielajú kvalitný klip ich pesničke kanálov. Rozhovor s Amidom soon. Keby ste chceli nejaké otázky na ňo, tak ich kľudne píšte do komentárov. Ja sa spýtam Barca k pičovinu. Nemusím ho sem tam rád chodím do kanálov. Žarí tme aj noci, svietím ako faraón. No ľudia ma cenia aj tam dole paradox. No za to teba dávno ne už ťa majú do... OK, lidi, moje poslední news pro vás na víkend je ta, že mi spadl ze srdce kámen, protože Rich Brian vydal nový album Amen. Peace. OK, doufám, že o víkendu si pořádně zakalíte, že si zničíte nohy, ruce, všechno, že prostě bude pořádný fucking víkend, protože já fucking víkend mít nebudu a hraju si na pošťáka a doručím dvě Lady D-tricka do Prostějova.
Tak doufám, že to pořádně ocení aspoň ty lidi, že jsem jim to doručil. Já budu nastraný, že jsem jim to ty doručil. Jde ho umrtivovat!